Páně, ukaž, co jsi dělala před chvílí, prase. No jo. Kdo je to? Kdo je to, Arníku? Je to ona, je to ona. Jsi se snažit kousnout. Ty prase. Ty lidi mají za cochy. Zadek, Arnie, jo? Si to nevadí. Ne, asi ne, tak ne, no. Foj! Tady můžeš mi říct, jak ho vychováváš. Arnie, víš dost! A my se před ním měli, že jak vysoký na pozoru koukám.